Vítám vás u mé druhé série tutoriálů na různé programy. Začnu se teďkonc věnovat trošku Unity, předtím a ještě se pořád věnuju trošku CryEngineu, nicméně jsem si tak trošku uvědomil, proč sakra dělat něco v CryEngineu, když to v podstatě ani nemůže vidět zbytek světa, když se to tak vezme, protože musíte vlastně v podstatě pořád děláte mapu a nezbavíte se pocitu toho, že to je jenom mod, nebo vypadá to jako mod a tak dále, jinak je to strašně moc a zbytečně složitý. Většina lidí, co dělá v CryEngineu, tak používá akorát asety od Crytekku, což je taky problém. A je to daný tím, že prostě CryEngine je takový neohrabaný a všechno je tam zbytečně složitý. Unity na to jde totálně obráceně a naopak je to všechno hodně jednoduchý. Nicméně si musíte ten obsah vytvořit skutečně sami, což ale pokud budete chtít dělat skutečně hru, tak nevadí a je to o to lepší. Začnu stejně nějakou CryEngineu, tudíž jak to stáhnout a jak si nějak z začátku nastavit Unity. Jak můžete vidět, tak jedu na Macu, nicméně na Windows to vypadá totálně stejně v podstatě. Tady si otevřeme internetový prohlížeč a jdeme na stránku unity3d.com a vpravo nahoře cvakneme na download. Naše se nám takováto stránka, tady dáte akorát download a to je všechno. Systém, ten web samozřejmě rozpozná, jestli běžíte na Macu nebo na Windows a podle toho stáhne patřičnou verzi. Pak to nainstalujete a máte to. Jak vám to nainstalujete a spustíte, tak váš editor bude vypadat takto, pokud si aktivujete trial verzi a pokud si aktivujete klasickou free verzi, tak to budete mít bílý a nemůžete si nastavit tmavý pozadí. Ta trial verze má, respektive ta plná verze má navíc to, že můžete použít image efekty, pak mám pocit, že ve free verzi tak není dostupný occlusion culling a to je snad všechno, co je tak jako. To jsou ty rozdíly. V té free verzi taky můžete tu hru vytvořit, někam dát, vytvořit třeba na Android, hodit ji do Google Play a z ní vydělávat. Nemusíte zaplatit za engine ani korunu a můžete si prostě vydělávat. Nicméně, když začnete, tak pravděpodobně budete tu mít základní projekt, což je Unity Demo Angry Birds, takže musíte dát File, New Project, a tady si vytvořit nový projekt. Tady na konci je jméno toho projektu a tady si pak nastavíte, co chcete naimportovat zase za základní asety od Unity. Co jsem já udělal, tak je, že jsem naimportoval úplně všechno, nicméně pro tutoriály budu používat i vlastní asety, u kterých vám dám samozřejmě i odkazy do popisku. Teď se podíváme trošku na to prostředí. Jak můžete vidět, tak tady je vlastně okno scéna, což znáte z CryEngineu, pokud jste zakoukali na moje tutoriály. A je to opět náhled na celou scénu v 3D prostoru. Kamerou otáčíte pravým tlačítkem myši a pohybujete se V a SD společně s pravým tlačítkem myši. Když nebudete používat pravý tlačítko myši, tak to akorát udělá nějaký výstražný zvuk, ale nehnete se nikam. Dále pak je tady okno Game a to ukazuje, jak v základu vypadá, nebo jak bude vypadat ta hra. Vlastně na začátku u toho, tam kde je ta kamera hlavní. Takže když my vidíme, že tady je ta kamera a když se na ní cvakneme, tak tady je to zorné pole. A když cokoliv bude v tom zorném poli, tak to uvidíme, jak to tam vypadá, takže to můžeme zkusit. Vytvoříme si nový Game Object, Create Other a dáme si třeba kostku. Ta se nám dala ku podivu přímo před kameru a teď když dáme game, tak vidíme, že tady je kostka. A když si to okno té hry hodím třeba sem, ať tam vidím náhled a budu hejbat s tou kamerou, tak vidíte, že to je všechno real time v reálném čase. Teď to akorát tu kostku smažu, nevím proč nefunguje tlačítko delete na Macu, to zjistím až později. Zároveň si můžete vybrat z přednastavených rozložení toho Unity, což je tady vpravo nahoře.
Já jsem to nechal takhle, jak to je, protože mi to vyhovuje. Vidím tady náhled na inspektor, který nám ukazuje vlastnosti vlastně jakýhokoliv objektu. Zároveň tady máme hierarchii, což jsou všechny objekty na scéně, a i project, což jsou vlastně veškerý naimportovaný asety. A když bude nějaké varování, třeba v té konzoli, tak si můžu sem přecvrknout, nebo se mi to zobrazí tady dole v té liště. Zároveň, když jsem takhle v Unity, tak dneska skutečně nebudu dělat vůbec nic, a tím nic myslím jakože vůbec nic, ale chci se zeptat, na jaký styl hry budete chtít tutoriál, protože v Unity se dá udělat opravdu cokoliv, doslova cokoliv, od nějaký hříčky až po rozsáhlý RPGčko. Všechno se v tom dá udělat a všechno to bude fungovat. Neříkám, že to bude ve stejné grafice, ve stejné kvalitě jako CryEngine, což to prostě nebude, nicméně bude to použitelný a dá se to nějakým způsobem publikovat mezi lidi. Takže to je všechno a veškerý další věci ukážu v příštím tutoriále, jakmile se dozvím, na co bude chtít ten tutoriál, budu to všechno vysvětlovat za chodu, tak jako jsem to dělal doteď. Teď vám děkuji za to zhlédnutí a poprosím vás o komentář, který mi řekne, na co bude chtít ten tutoriál. Doufám, že bude nějaký komentář, protože když nebude žádný, tak nevím, co budu dělat. Takže děkuji a uslyšíte mě příště. Ahoj. Abych vás přesvědčil, že Unity není programek jenom pro hračičky nebo pro nějaký amatéry, sestavil jsem menší seznam těch nejhezčích a pravděpodobně i nejlepších her, co jsou postavený na Unity. Takže koukejte. My name is Ben Saxon. I'm a mercenary. A soldier. I lost everything I was. I became a killer. I went rogue. Access granted. Then I turned against the dark.